Několikrát v týdnu provádí Karel Najman z Českého Meziříčí takzvanou biologickou ochranu hradeckého letiště. Prostor letiště vlastně čistí od zajíců, špačků, holubů a dalšího ptactva. Při plašení ptactva a zvěře mu pomáhají dravci, ale také psi. Biologickou ochranu dělám od roku 2004, kdy jsem začínal na pardubickém letišti, a od roku 2011 to dělám tady na Královéhradeckém letišti. Biologická ochrana vesměs znamená souhrn prostředků, aby jsme ochránili jak letadla, tak tu zvěř, aby nedocházelo ke střetům letadel se zvěří. Predátor ve vzduchu je pro ostatní zvířata varovným signálem. Okamžitě po vypuštění dravců se nad plochu hradeckého letiště zvedají desítky ptáků a odlétají pryč. Používáme lovecké psy a lovecké dravce. Lovecké dravce rozdělujeme do různých skupin podle druhu zvěře, kterou potřebujeme plašit. Máme na to jestřáby, káně harisovy, to je třeba na zajíce, anebo na nízkoletící ptáci, jako jsou bažanti, kachny, anebo pak dravci vysokého letu, což jsou sokoly, rarozy, a ty používáme na holuby, na špačky a na takový ty, co lítají do dálky. Největším dravcem, kterého pan Neumann vlastní, je orel skalní, který má velmi dobrý zrak. Ve vzduchu se pohybuje průměrnou rychlostí 50 km v hodině, ale dokáže letět i 120 km v hodině a při letu s třem hlav dosahuje rychlosti až 300 km za hodinu. Je to 18-letý samec orla skalního, jmenuje se Nero, váží 3,5 kg. Když roztáhne křídla, tak má rozpětí 2 metry. A je to lovec převážně zajčí zvěře a lišek. Dokážou ulovit i lišku, samozřejmě ty orly dokážou ulovit i srnčí zvěř, ale tenhle se specializuje vyloženě na ty zajíce, protože tady jich máme hodně, tak samozřejmě nám pomáhá je tady nějakým způsobem udržovat v nějaké míře. Při naší návštěvě Nero během chvilky po vypuštění nalezl uhynulého zajíce. Každé letiště má podle pana Najmana svá specifika a také složení ptáků a další zvěře se mění podle polohy letiště a dalších aspektů. Teď určitě nejčastěji, protože teď jsou senoseče, takže samozřejmě nejvíce švačci, holuby, to je jako bolest všech letišť. Dále pak tady jsou, protože tady jsou velké písníky, tak vodní ptactvo, občas nám se dá i na dráhu, kachny, husy, radci. Jarní období patří kvůli migraci ptáků na letištích mezi ty nejvíce exponované. Proto se biologická ochrana v tomto ročním období provádí preventivně častěji.